Já před tréninkem normální toto? Přesně tak. Trenér normálně pije pivo, ale dneska si dá kokosovou vodu. Normálně tady chlastám před tréninkem. Se nahčíme pořádně před sparingama. Už jsem měl jeden trénink, už jsem měl ráno v Poděbradech, jsem běhal schody. Že už jsem šel jednu fyzičku, což jsem vlastně chtěl. Už minulý týden jsem řekl, že pojedu vlastně v tomhle týdnu tři těžký tréninky, takže jeden už mám odjetej, teď pojedu druhý a zítra pojedu třetí vlastně ráno. V Hradci Králové pod svým kondičním trenérem Petrem Schleiglem. Taky uvidíte a teď mě čeká už jenom nějaký pinkání s head coachem Andrejem Reindersem. Tak dnešní trénink už je takové závěrečné lazení formy, pro závodníky mnohem kratší než ten trénink obvykle bývá. V podstatě to bylo taky ten základ, to gro, bylo 3x5 minut, to znamená délka toho zápasu, kdy si zkoušeli nějaké své oblíbené kombinace, případně reakce na to, co dělají jejich soupeři, aby to měli zapsané v hlavě a použili to v tom zápase. Brazilec je poměrně zkušený, je to tvrdý bojovník, umí dát ránou, ustojí, ale myslím, že Melon je technicky mnohem lepším bojovníkem a že by ho měl s přehledem porazit. Protože tady mýho bráchu Martina Bastard. Musím trošičku rozcvičit, tím protáhnout nožky, abych mohl pak tady někoho nakopat do zadku. Dár, tak dneska se bude pilovat postoj. Techniky, údery, všecko co se týče postoje, takže budou lítat bomby. Tohle asi nemám točit. To ne, to nedělají. Partnera někoho, kdo odpovídá stylově jejich soupeři, jo? No, všichni ostatní jsou velký rukavice, jak samozřejmě komplet chrániče, ti co mají před zápasem, si berou jenom bambule, jo? Nás čeká nějaký ultralehký sparring. Sparingy vám bohužel ukázat nemůžu, protože nechci soupeři dávat žádnou výhodu, kdyby se náhodou koukal na moje videa. Nechci, aby viděl, co mám na ní připravený. Tam jak jsou kamery, tak ty vole, já jsem nebezpečný, hrozně. Jsi to neuvědomuješ, ale já jsem moje ďáblo. Jako na mě vidí kamera, ale čím víc lidí, tím budeš dávat víc, ne? Přesně, čím víc budu žvát, tím víc budu rozdávat a ztrácet fízu. Už konec? Jo, no. Nějaká rychlovka? No tak co bys chtěl před zápasem, jestli nemusím. Základ si taky budu 15 minut, ne hodinu a půl. Teda 18. Ty půjdeš po 10 sekundách jakože výherce. Jo, to bylo super, ty jo. Mi přeješ, já se přijdu taky. Tak dneska už to máme za sebou. Zhruba takový kratší trénink. Jakoby vždycky, když máme tak 14 dní do zápasu, tak už ty tréninky nejsou tak dlouhý. Protože stejně už se jako za těch 14 dní nenaučíte nic nového, takže těch 3x5 minut vlastně té práce na tom tréninku úplně stačí, že vlastně už prostě nic nového do té hlavy nedostanete. Takže už jenom drillujete to, co chcete v zápase, že nemá cenu, abyste na tom tréninku byli hodinu a půl, jako jste normálně se učíte techniku a takhle, protože v tom zápase byste to stejně neudělali. Takže dneska to bylo takový kratší, to bylo intenzivnější 3x5 minut. Vím, že mám nadejcháno prostě tam být těch 3x5 minut, takže se nebojím toho, že kdyby zápas náhodou překročil první dvě kola, tak prostě furt fízu mít budu. Vlastně týden mě ještě čeká schodit nějaký kila, ale to nechám už až na čtvrtek a pátek. Ještě mě čeká tak dva těžký tréninky, jeden zítra v CrossFit Schlegel pod vedením Petra Schlegla v Hradci Králové, kde pojedu takový těžký trénink, asi jeden z posledních, a to už bude prostě konec té přípravy, no. Pak ještě ve středu něco lehkýho, pak čtvrtek, pátek už budu lazat jenom tu váhu a v sobotu se vidíme na oktagonu, kde předvedu topový výkon.